Přijeď na festival No Waves. Je to zdarma! Hromaď peníze na hromadích hromadu a kup si za ně pivo na festivalu No Waves. Paradox člověka, otázka je odvěká. Natož Milana, kurva, vole. Milane! Hej! Milane! On dělí klágen furt, je trochu hůrt. Někdy mě miluje, jiný mě zaliká. Potem, vole, točíme video pozvánka. Řekni, Milane, že na nějaký festival nejedeš. Mrdám to, mrdám to, řekni to. Mildo, pojď, já tě vyzvednu, pojď. Je to v pohodě. Trošku dosyma, je to v pohodě. To je banda blázna. Je tam i Taylor Nash. Ty děvko! Ty děvko! Madame G taky přijede na festival No Waves. Madame G jede na festival? Samozřejmě. Nebude chybět ani na Záhled Jamu. Samozřejmě. Zveme všechny na, jak se jmenuje ta akce? No Waves. No, No Waves akce je v Mnichově Hradišti. 13.9. která se tam pořádá. A bude tam hrát Wooden Chips a bude tam hrát Johnny Násilník, který to pořádá. A co tam ještě bude hrát? Taylor Nash. Taylor Nash, ty vole, Taylor Nash děvko. A Manon Mert, ale... A Manon Mert, vole, který nás vlastně... Mert, jako se skoro jako mrdat. A to nás baví. A proto tam chcem bejt. A počkej, počkej, počkej. To ty vole. Nevíš, co je nitril, děvko. Nemáš nitril, nemáš nitril. Budeš nezranitelný. Nihil. Není žádná práce, mě živí krádeš, je to hrůza, chápeš? A v kasínu Vatikán hraje pokr papež a Bůh na to neříká nic, ach tam mládež. Šel jsem nakoupit a byl jsem blbej bastard. Není co dělat, proto musíme chlastat. Restaurace u Šuku. Restaurace u Šuku. Restaurace u Šuku. Kam mě vlny donesou, až na nebe zvěří, kdo na otázku odpoví.